Vladimír Votřel, dnes čtvrtý, je to zklamání, anebo jste spokojen? V určitých chvílích zklamání, ale celkově jsem spokojený. Ten bronz unikl o 0,3%, to je hodně málo. Hodně málo, ale to jsou hry takový, že v tady těch závodech ty procenta hrajou hodně velkou roli a tam jsou i několikrát setiny. Kde konkrétně zbývaly ty desetinky procenta? Tak ono bylo, první závod jsem tam popletl, druhý závod jsem měl trošku takovou nervozitu, abych to zase nepopletl, a ten třetí závod už byl vyloženě docela rychlý, tady to spádlo. Co je pro vás nejnáročnější, s čím nejvíc bojujete? Právě s tím, abyste nepopletl nějaký konkrétní cvik v úloze, anebo s tou nervozitou? No, já jsem teďka neslyšel mutr. S čím nejvíc bojujete? S tím, abyste nepopletl něco v úloze, anebo s tou nervozitou? Spíš tou nervozitou. Ta nervozita je o hodně větší. Pro mě je takový ten problém, než že bych to popletl v úloze, protože jakmile padne nervozita, to pak už to začne všechno lavinově za sebou. Je větší nervozita, když je širší startovní pole, anebo pouze čtyřčlené, jako tomu bylo tentokrát? Tak já si nervozitu udělám, i kdybych byl tam sám. Tak přejmě, ať ty další starty jsou s co nejmenší nervozitou a maximální pohodou. Děkuju moc krát.